trh s fotovoltaikou nám připravil na tento rok a hlavně na léto kontroverzní ceny výkupu, kdy to spadlo až na nějakých 20 haléřů. No a tady na těch nabíječkách tesláckých já nabijím za 10, no a za mnou tady na těch zlodějských čezech je to až 13 korun a nahoru, jo? No a v dnešním videu se podíváme na to, jak já řeším svoje přetoky, kde je prodávám, kde nakupuju elektřinu, ano, a jestli jedu na spotu a jak nabijím a další věci, jak to prostě spotřebovám, tak těšte se, bude to hodně zajímavé video. Před rokem a před dvěma ovládali energie celý svět a byli vysoko, velmi vysoko, a takže nastal obrovský boom fotovoltaik a samozřejmě lítali tam čísla z návratnosti při výkupech a podobně. Ale realita je opravdu teď už úplně někde jinde a ty čísla té návratnosti při výkupech a energiích jsou úplně někde jinde, protože energie spadly, celkem se uklidnili, i když my je v Česku stále máme nejdražší, možná v Evropě, nevím přesně, ty tabulky nesleduju, ale energie jsou pořád hodně nahoře a nikdo neví, kdy spadnou zase dolů. Já řeším přetoky z fotovoltaiky asi téměř 11 měsíců, kdy mě připojil ČEZ a dal mi druhý elektroměr na přetoky. No a tenkrát byly výkupní ceny za 1 kW 3,50 Kč, což bylo velice výborné. Ceny energie měly úplně někde jinou hladinu a moje osmička fotovoltaika dávala krásné přetoky. Zajímavé je, že třeba v aplikaci Solaxu mě to ukázalo, že mám kolem 13-14 tisíc korun na přetocích, když jsem tam zadal tu moji výkupní cenu. No a potom jsem se divil, když mě přišel faktura, protože já jsem byl v té době u Centropolu. No a v té době jsem měl výkupní cenu za kilowattu 3,50 Kč. No a přišla mi faktura teďka před 14 dny a celkový výnos za 11 měsíců přetoku bylo necelých 2800 Kč. Slyšíte dobře? 2800 Kč. Samozřejmě, že ten boom na těch přetocích, ten letní, já jsem chytl sotva v půlce. A další věci bylo potom zimní období, no a teďka jaro. No a navíc já, co můžu, tak nacpu do auta a nacpu do domácnosti. No ale jak už to bývá, tak kontroverzní Centropol začal snižovat ceny jako všichni ostatní. A hnedka na jaře, hodně brzo na jaře, mám dojem, že někdy v únoru nebo v březnu to skrouhnul na korunu 25, říkám si, ještě dobrý. Jo, jsem furt u nich, ještě dobrý. No ale co se stalo? V červnu, to znamená tento měsíc, najednou přišel mail, no my vám to od konce měsíce června dáváme za 20 haléřů. Slyšíte dobře? 20 haléřů za kilowattu výkup z fotovoltaiky přes Centropol. No a když jsem otevřel ten mail, tak jsem skoro spadnul ze židle. Protože si říkám, ty vole, tak toto snad není normální, jo. Na nabíječkách Tesly nabíjím za 10 korun v průměru. Na zlodějském státním ČEZu, na rychlejší nabíječce, to je od 13 korun nahoru. No a o Unity a podobných dalších zlodějinách se ani bavit nebudu, jo? Takže tady je evidentní, kde jsou ty peníze, které jsou mezi prodejní cenou kilowatty při nabíjení, no a výkupek za 20 haléřů. Takže jsem se samozřejmě naštval, jak jsem spadl ze židle, protože jsem se zřejmě asi možná bouchnul do hlavy a říkal jsem si a dost, no a začal jsem hledat. Ale zjistil jsem, že je veliký problém v dnešní době
sehnat firmu, která vám za fixní cenu celoročně vykoupí za nějakou rozumnou cenu kilowattu z přetoku. Protože firmy, které takto fungovaly, najednou skončily a jedou na spotech. A já jsem spot nechtěl. A to z jednoho jednoduchého důvodu. Protože v létě, když je fotovoltaiky hodně a je hodně těch přetoků, no tak já nechci doplácet za to, že ode mě spot vykupuje elektřinu při minusových cenách. Protože při minusu já vlastně platím jim. A to já nechci. Protože já bych mi měl platit za to, že přepouštím elektřinu do sítě, kdy já chci s ním mít peníze, chci mít nějakou návratnost, no a i když to bude 2000, 3000 korun za rok zase, no tak furt je to lepší než drátem do oka, protože já dost té elektřiny spotřebuju do auta a narvu tam, co se dá, a peru to tam hlava nehlava, pokud svítí slunce. Takže jezdím zadarmo, což je super, a je to určitě pro mě lepší, když jezdím zadarmo a neplatím nehorázný drahý benzín a naftu, než kdyby mi vraceli třeba 20 000 za přetokách, ale já to mám v autě a já to projedu. Takže je to fajn. Já teda na spotu nejsem, ale já jsem hledal firmy, které by mi to mohly za rozumnou, nejvyšší možnou cenu vykoupit, aspoň přes to léto nějak rozumně, jo. A je to opravdu dost velký problém. Spot jsem teda hned vynechal, projel jsem několik spotových firm a všichni mají podobné podmínky. Je to úplně jedno prostě, ale spot v létě pro výkup fotovoltaiky není vůbec dobrý, protože těch fotovoltaik je hodně a těch přetoků je taky hodně, no a tím padají letní ceny směrem dolů. Takže projedeme si tady kruháčkem. Tak. Takže jsem hledal. No a zjistil jsem, že jediný rozumný výkup, který když chci mít přes 1 korunu, jo, ten výkup, no tak musím být zároveň odběratelem dané energie. No tak já jsem hledal a zjistil jsem, že je pro mě asi nejvhodnější v současné době Pražská plynárenská, která měla nebo má v tuto chvíli za kačku 30 halířů. Takže mám to ještě o desetníček víc, než jsem měl předtím u Centropolu, než ti zloději to snížili na 20 halířů. Já myslím, že je spousta lidí nasraných a sleduju to i ve skupinkách na Facebooku a dokonce mi i lidi píšou. A řešíme spolu fotovoltaiky, řešíme ty ceny, řešíme všechno. No a samozřejmě tak jsem se teda upsal jsem se Pražské plynárenské za korunu 30, protože od nich odebírám plyn. Ale nic není jednoduché, jak to vypadá. Protože Centropol mi napsal, že můžu ukončit smlouvu buď i hned, to znamená, tak pojď, to znamená, že nesouhlasím se změnami cen, takže mi na to dal nějaké týden a půl nebo 14 dní, takže jsem ty ceny ukončoval k 19. červnu 2024. Ale Pražská plynárenská mi dala smlouvu až od 1.7.2024. To znamená 10 dní rozdíl. Já jsem musel teda na těchto 10 dní, nebo musím si vypnout přetoky do sítě. A to z jednoduchého prostého důvodu. Protože pokud nebudu mít odběratele na přetoky a budu to tam cpát a ČEZ na to přes ten druhý elektroměr přes internet přijde, pardon, tak budu muset zaplatit pokutu za pár kilowattů přetoku nehorázné tisíce. A to já nechci. Protože za těch 10 dní při tomhle slunci, i když to naperu do auta hlava nehlava, tak bych tam nějaké přetoky velké měl. A já nechci tam za pár kilowattů nebo pár stovek kilowattů přetoku nebo pár desítek nebo kolik by to bylo prostě, jo, zaplatit třeba 5-7 tisíc pokuty ČEZu za to, že jsem jim tam něco napral. Oni to mají zadarmo, oni tam tu elektřinu mají, oni si ji prodají
někomu jinému, mají ho zadarmo a ještě chcou po mně pokutu, že to tam dávat nemám. No tyjo, jako co to je? No takže já jsem byl nucen ty přetoky vypnout, no a mám je vypleje a zapnu je ne 1.7., ale pro jistotu až 2.7. Abych potom s tím neměl žádné problémy. Samozřejmě, že Pražská plynárenská mi dala smlouvu ne na 12 měsíců nebo 24 měsíců, ale jenom do konce tohoto roku. Takže uvidíme, jaké ceny tržní potom budou přes zimu, protože já si myslím, že přes tu zimu by ty ceny toho výkupu mohly nahoru, jenže přes zimu zase nám pořádně nesvítí slunko, slunce je nízko a ty přetoky nejsou takové, nebo jsou naprosto minimální, nebo nejsou žádné, protože to spotřebuje auto, domácnost a sami víme, v zimě, když je slunce strašně nízko, tak prostě to dává minimum výkonu, ta fotovoltaika a to všecko spotřebuje domácnost. Takže já i v zimě, když je hluboká zima, tak nabíjím auto stejně normálně ze sítě, jo? Protože ty přetoky jsou minimální. No a jak už to vždycky bývá, napere se sníh, pak to zmrzne, pak to roztaje, zmrzne, na solárkách je 5 čísel sněhu, no a pak se udělá na 14 dní krásně. Jenže to slunko to nepropere a nepropálí, takže i já se pokouším ometat nějaké soláry v zimě, s tím, že očekávám, že když tam zůstane jenom taková malá tenká krusta, že to slunce to prohřeje a ten solárek roztaje a něco dá. Jo, když je tam fakt pár milimetrů přimrzlé krusty, tak to slunce se tam odráží a ten solárek něco dává, ale je to naprosté minimum. Na tu osmičku dá třeba 200-300 W, když je to zamrzlý, to je absolutní minimum, protože to tam nejde. Takže jako vidíte, že nějaké mega zisky z fotovoltaiky, z přetoku v dnešní době nejsou možné. Otázka potom je, až ty energie třeba za další rok, nebo možná dva ještě o něco spadnou, tak už ty ceny přetoku nebudou korunu 30 ani u těch běžných dodavatelů, distributorů, že člověk od nich odebírá tu energii, ale myslím si odhad, to je můj odhad, uvidíme za rok, to bude kolem 70-80 haliřů. Já si osobně i myslím, protože Centropol má pozastavené výkupy z fotovoltaik už více než rok, protože já jsem to ještě chytnul na poslední chvíli za ty 3,50 a oni to za 14 dní pozastavili a zastavené je to doteď, že ten Centropol se chce prostě těch solárníků zbavit, no tak on jim dá 20 haliřů s tím, že aby prostě přešli jinam, jo. Myslím si, že to je asi takto. A oni převážně budou fungovat teda asi zřejmě jako prodejci té elektřiny a otázka je, kde oni potom tu elektřinu budou nakupovat. No, necháme se překvapit. Takže tady je vidět, že ty super tabulky, které byly před rokem a půl, před dvouma, kdy byl ten mega boom těch fotovoltaik, že se to zaplatí za 5-6 roku, ta obrovská investice, tak opravdu tak není, jo. Samozřejmě, že já ušetřím spousty peněz ročně za nabíjení auta, za provoz auta, za domácnost a za další věci. Takže reálně, kdyby se měl platit několik tisíc měsíčně za fotovoltaiku, za elektřinu distributorovi, no tak já mu to nedávám, samozřejmě musím řešit poplatky, tady ty věci, no ale já spotřebovám domácnosti a dávám to do auta. Paradox je to, že tahle současná vláda dala dotace na fotovoltaiky, no a až jich bylo hodně, no tak zvýšila všem distribuci, jo. Protože chce dostat zpátky ty prachy, co těm lidem dá, takže vlastně čím ona podporuje ekonomiku a snižování cen energie, ničím. Zdraží distribuci, aby dostala peníze zpátky. No, myslím si, že to není dobrý krok v rozvoji. Je jasné, že pokud lidi spotřebovávají elektřinu sami doma a nabíjí si doma auto,
a nebudu nabíjet za 13 korun na Česu, na nabíjce a na Prečku a na těch drahých Unity a podobně, a já si tu elektřinu spotřebuju sám, no tak státnímu Česu logicky klesají zisky. Jo? Stát z hlediska Česu nemá tolik peněz, no a tak čím udělám, aby jsem dostal peníze zpátky? Jelikož jsem majoritní distributor v České republice, tak vám nadiktuju distribuční ceny, je zvýším nahoru. Je to to samé jako s telefonama, s internetem, s potravinami, s voláním přes operátory. Je to prostě kartel, který se domluví a prostě vám zvýší ceny, protože chce zpátky ty svoje prachy. A i když se všechno uklidní a energie spadnou, tak ty ceny distribuce nepůjdou dolů. Za mě je ideální opravdu podporovat fotovoltaiky, podporovat větrné elektrárny, podporovat vodní elektrárny a samozřejmě podporovat atomové elektrárny. My jako Česko, jako Evropská unie, bychom si měli vzít ponaučení z války na Ukrajině, protože pokud my máme centrálních pár těch elektráren a dojde k nějakému výpadku, tak je obrovské množství republiky bez elektřiny. Ale pokud budeme mít tady ty malé zdroje, fotovoltaiky, budeme mít větrné elektrárny, budeme mít vodní elektrárny, tak ty centrální místa těch pár, který je, se rozdělí na malé místečka úplně všude. A to je mnohem lepší. Myslím si, že to je mnohem lepší i pro regulování a podobně. Jo, teď už samozřejmě vidíme, že letos distributoři i stát udělali to, že aby nebyla přehlcená síť těmi fotovoltaikami a těmi přetoky, no tak udělali to, že máme třeba 10 fotovoltaiku, no ale ten přetok máme povolený jenom 5 kW. Jo? Já teda mám ještě povolený kompletní těch 8, což je fajn. Samozřejmě, že v létě, když jsou ideální podmínky, tak to dává ty přetoky 7, zhruba 7,5, jo. Zatím to větší maximum nešlo, protože musí být ideálně slunce, nesmí být pařák, protože ty solární panely se přehřejí. No. A moje rada na závěr. Když chceš fotovoltaiku, budeš soběstačný, sobě, autu, ušetříš spousty peněz, nebudeš platit dodavateli elektřiny za elektřinu, za distribuci a za další věci nehorázný peníze. Ale na druhou stranu, na těch přetocích opravdu nic moc nevyděláš. Takže je nutné počítat s tím, že když máme fotovoltaiku, tak všechno spotřebovat. Ideálně nadimenzovat tu fotovoltaiku na auto nebo na domácnost. A možná je lepší dát si menší fotovoltaiku a větší baterku k té fotovoltaice, protože ty přetoky se vůbec, ale vůbec nevyplatí předávat do sítě a mít z toho nějaké peníze. Protože ty peníze jsou minimální a prostě se to nehodí. Nehledě na to, že člověk vždycky každý rok musí řešit změnu dodavatele nebo změnu výkupu. Jo? Změnu výkupu přetoku. Protože ty ceny se rychle mění. Je zajímavý, že pokud si jako uživatel domluvím elektřinu do svého domu, tak ji mám zastropovanou třeba, jo, na ty 2 roky a mám smlouvu na 2 roky. Ale tohle vám na výkup na ty 2 roky nikdo nedá. Dá vám to na 2 roky smlouvu, ale s tím, že může každý 3 měsíce nebo každého půl roku ty ceny měnit kde aktuálního trhu. No a tím pádem jako smlouvu máme, ale ty ceny si potom oni dělají, co chcou. U Centropolu ten pád z 3 koruny 50 na 20 halířů je opravdu nehorázný. Opravdu nehorázný a to se prostě nedá. To je lepší ty předloky vypnout, jo. Za tu kačku 30 a tak už to jde, jo. Zajímavá možnost dále bude, pokud se rozjede komunitní elektřina.
To znamená, že já svoje přetoky budu moci prodat sousedům, rodičům nebo komukoliv jinému. Takže dám to potom za velmi rozumnou cenu 2 koruny a když lidi odebírají za 3,50, za 4 teďka ta elektřina, neznám přesně ty ceny teďkom, takže já když to prodám za 2 koruny, tak ten dotyčný ušetří 40% ceny z toho, než by nakupoval u normálně svého distributora ze sítě. Což si myslím, že je fajn. A samozřejmě bude to jenom přes léto, hlavně na jaře, na podzim a v zimě opravdu minimálně, protože ty ceny se, to slunce nedává takovej, nebo ta fotovoltaika vzhledem k nízkému slunci nedává takový výkon. Takže tohle jsou moje zkušenosti vlastní s ročním provozem fotovoltaiky, z výkupy, z přetoky a s tím, jak já to používám. Ideální je mít elektrický auto jakýkoliv, klidně levnější, je to úplně jedno, ale fotovoltaika za mě má smysl, ale pouze pro vlastní spotřebu, domácnost, vaření, auto, praní, myčky, takový, to je prostě logicky, jo. Takže pokud se vám tohle video líbilo, budu moc rád, když dáte odběr a like. No a jestli chcete fotovoltaiku, tak se na mě obraťte. A kontakty máte zde na YouTube, anebo kontakty na mě najdete na moje-tesla.cz. A jestli chceš, můžeš se povozit se mnou s Teslou. Jestli chceš Teslu, tak není problém, kontaktuj mě. Jestli chceš fotovoltaiku, tak není taky problém, kontaktuj mě. Tak zatím ahoj a děkuju, že jste dokoukali až sem. Čau.